Tak určitě Jičín byl favoritem dnešního zápasu. Přijeli jsme sem po práci o vítězství, který nebylo nemožný. K závěru jsme ztratili de facto dva jistý body, kterým jsme byli celý zápas blíže, takže mrzí to, ale bod je takovou menší útěchou. Já si myslím, že ten výsledek po průběhu utkání, kdy jsme byli už minus 5 gólů, tak si myslím, že pro nás to je velice dobrý bod. Na druhou stranu musím říct, že Plzeň hrála velice dobře, organizovaně, pořád v pohybu, takže naší obraně to dělalo velký problémy. Mají výborný ostřelce Škvařila, který hrozil a tím nám narušoval celou obranu, takže my jsme museli na to reagovat. Dnešní výsledek? No tak remíza, naše už asi čtvrtá v této sezóně. Velice vyrovnaný utkání, který bohu dík byl v naší režii a já těžko můžu říct, jestli jsme ten bod vyhráli nebo ztratili. Chtěli jsme dneska navázat na dobrý výkon z toho, z Lovosic, potvrdit dva body. Bohužel se to nepovedlo, nakonec možná můžeme být šťastný za ten jeden bod. Řekl bych, že dneska nefungovala ani tak obrana. Ta byla horší než v jiných zápasech. Bohužel to nás stálo vítězství dneska. Můžu to přirovnat k tomu, že tak, jak bojovala dneska Plzeň, tak jsme my asi bojovali minulý týden. Tam jsme jeli s takovým jakoby 50 na 50 očekáváním. Samozřejmě, že Ta nabuzenost proti vícemistrovi je vždycky veliká a to si myslím se potvrdilo od první minuty až do ty 60. a tam jsme prostě přehrávali tou velice dobrou, agresivní a pohybovou obranou, která nám dneska tolik prostě nešla. Dneska jsme malinko možná zůstali ten krok až dva zpátky, vrátili jsme se, já doufám, že příští zápasy zase vzpomeneme, jak by to mělo být a že zase utáhneme dva body. No. Kdo bude další soupeř? Karvina.